Tak kluci a holky, tak my už jdeme hodinku krásnýma, pěkně vzrostlýma lesema, jdeme do údolí dolů a připravujeme se na ten výstup. A teď, co musíte naučit při takovém tom vandrování v horách, jo, může být, že vám nesedějí boty, jako tamhle třeba Tomášovi, jo, bolí ho palec, jo, takže včas potřeba, i když už jste dost daleko, on si teď ho ochlazuje tady potoce, protože se mu prostě otlačil, že jo, je tam horko, veď, tak si to tam ochlazuje, ale přesto jsem rozhodnul, že je lepší se vrátit, i když jsme už hodiny na cestě, protože ta celková cesta je mnohem delší. Mohlo by se stát, že opravdu ho to tam chytne potom někde tak daleko, že nebudeme se moc vrátit, jo. A zjistil jsem taky, velikost boty má takovou, že já nemůžu nosit jeho boty, on by mohl nosit moje, ale já nemůžu nosit jeho, takže se v každém případě vrátit. Tak si to zapamatujte na takových vejletech v horách, když si berete věci s sebou, ruksak a tak dále, takže jděte takových 20 minut, půl hodinky, a když zjistíte, že vám něco nesedí, jo, a máte možnost se vrátit a ještě to změnit, tak to radši udělejte, než jít pořád dál a potom si dostat do problému. Jo. Tak my se teď vracíme a pokud to můžeme, vrátíme se jinou cestou nahoru a jdeme z jiný boty. Tak ahoj.